Ale Hostivař a paní Macešková, Vyrošničenko, Sušilová, Biderová. Autorka skladby a trenérka Natalia Telegina. Thank you.
Kočová. Třetí místo patří té základní škole Hostivař. Kochmanová, Klicmanová, Šepková, Říhová, Vodráková. Autorky skladby Kateřina Gerichová a Alexandra Telegina. Trenérka Kateřina Gerichová. Předávali a předávají paní Zdena Slovová, hlavní rozhodčí, Jiří Herian, ředitel mistrovství a paní Blanka Mlejnková, předsedkyně Českého svazu moderní gymnastiky. Thank you.